keď sa pozrieš kdekoľvek a pozrieš sa na významných mužov, ktorí sú niekde na vysokých priečkách, na rôznych miestach, tak mnohých z nich mám pocit, že sa zasekli, že nedozreli v mužov. Vlastne kultúrne a historicky vždy, že tí chalani, keď vyrastali, tak boli obklopení vlastne staršími mužmi, od ktorých sa mohli učiť. A ktorí mohli vidieť, ako vyzerá, keď sa tvrdo pracuje, ako vyzerá, keď sa riešia konflikty, keď sa komunikuje, ako to vyzerá ale vo vzťahu k ženám a tak ďalej. A tí chlapi ako keby postupne vymizli za posledných možno 100-200 rokov a poslali sme ich do práce, niekam do nejakých ako budov a úradov a oni s tými chalami nie sú. Aj do toho vlastne tam množstvo nefunkčných rodín, kde tí otcovia vôbec nie sú prítomní. Do toho si pozrieš, že v škole, koľko strávia decká, tam je 80% žien učiteľiek. A teraz vlastne tu chýba dospelý, zrelý mužský vzor pre chalanov, keď vyrastajú. Dobrý deň. Dobrý deň. Nevieme, či dobre ideme, ale ideme. To, co dneska budeme dělat, je, že my vám ukážeme, co jsme s klukama udělali, jak máte nějakou představu. A pak bychom si popovídali chvíli společně o tom, co je potřeba k rituálu, který nás bude čekat po obědě. Tak bez toho, aniž byste přijeli vy, tak by ten kurz byl na prd, takzvaně. Že kluci by mohli přijet domů a mohli by říct jako maminko, tatínku, je ze mě muž, a vy jste řekli, je skvělý, tak si uklid pokojíček a to máš za špinavý tričko a nemusí něco málo, čistit si zuby. A tak. A dnes je ľahké utiecť vlastne od tej reality niekde, kde to je jednoduchšie všetko, hej? Že tá cesta sa tu ponúka a tie technológie nám používajú vlastne možnosť stráviť čas, kde ty si akože hrdinom nejakého fiktívneho príbehu v počítačovej hre, ale to nie je reálny život, hej? A keď nemáš niekoho, s kým sa o tom vieš úprimne porozprávať a kto ťa neodsúdi, nech to máš akokoľvek, ale skôr ťa sprevádza, aby si v tom našiel tú vlastnú cestu, v ktorej ty sa cítiš ako autentický a pevne a vieš sa s tým ako zžiť, aby si bol, tomu hovorím, aby si bol vo svojej sile, ale byť si vedomý sám seba a toho, čo ti vyhovuje a nevyhovuje prečo, tak sa v tom ztratíš. No. Začněte povídat, co jste zač. Máme na to tady 10 dní, ale začneme už dneska. Můžeme jít? Tak příprava na odchod. Odchod. Keď máš nejakú sexuálnu túžbu, tak si pustíš porno, ale to nie je vzťah, hej? A keď toto sú vzory, ktoré si berieš, že takto by to nejak malo vyzerať, tak potom, keď narazíš na to, že máš naozaj vytvárať nejaký vzťah, v ktorom sú nejaké záväzky, kompromisy, tak zrazu nevieš ako na to. Hej? A to je... A tie stereotypy vlastne, to je super, že už neplatia, že sa to mení spoločensky, hej? Že to nejaké rozdelenie mužsko-ženských rolí, ale zároveň sa v tom mnoho ľahšie dnes dá stratiť. Teraz, že či tak mám byť živiteľ rodiny, alebo teda mám byť doma na materskej, alebo mám byť citlivý a prejavovať emócie, alebo mám byť pevný a tvrdý a stáť si za svojím a byť takouto kotvou aj pri tej žene. A nič to není úplne, že tak alebo tak, ale zároveň pre mladého chalana je v tom akože veľmi jednoduché sa v tom stratiť. Tak vidíte, že jsou ještě voňavý, svěží. Usmívají se, nevědí, co je čeká. Tak zaspektat. Máme zaspekáno. Potřebuji vzít tyhle tyče. Já jsem kazisivec. Jedna z věcí, kterou tam máme, je, že potřebuji převzít zodpovědnost sám za sebe. Za svý konání, za svý jednání a i za důsledky toho mýho konání nebo důsledky mýho nekonání. Tady potřebujeme ještě jednoho. Kde je volnej?
Pecka. Dostanete tyč a dáváme to s tím seseklým, jo? Jo, to nasunout. Pecka. Máme nasunuto? Když jako maminka mám na prvním místě svého syna, že to je smysl mého života, tak ten kluk nemusí, protože všechno za něj děláte. Jo? A zároveň, když ten kluk odejde, tak přichází ztráta smyslu vašeho života. Jo? Nebo vy ho vlastně jako maminky nechcete pustit. Může to mít stejně tak tatínek. Jo? Smysl života je můj syn a já se o něj starám. A nezajímá mě ta moje žena, to je jenom ženská, ze kterou bydlím. Vezměte si rovnic. Tak. Stop. Nevadí. Hele, a teďkon se nám to kousek šouplo, ale to nevá. Ta díra tam je schválně. Ta díra je tam schválně. Až budete prdět, tak aby to šlo ven. Kluk potřebuje už se dostávat k tátovi a potřebuje spolu trávit víc času, aby se učil od něho, aby to viděl. My máme bohužel nevýhodu, že kluci vás jako táty nevidějí pracovat. Nevidějí, jak se chováte k ostatním lidem, nevidějí vás, jak vás mají ostatní lidi rádi, jak si vás váží, jak nevidějí, co děláte, když jste naštvaný. Většinou vidějí chlapa, který přijde z práce a padne. Začneme tady, protože tady to je jako blízko. Tak vždycky si. Tady už někdo si prdnul. Neskoušejte to, kluci. Proti směru hodinových ručiček. Točíme se. Zastavíme vás. Stop. A jenom se dívejte, jak to máte vyplnit. Krok výše. Cože? Pojďte krok výše. A bolo to zase niečo nové oproti tým veciam, ktoré robím na Plusku. A nás tam myšlienka nejakým spôsobom nadchla a bolo tam veľa otázok, ako to celé uchopiť, to mužstvo. A tam sme si vlastne uvedomili, čo tu asi odznie, že my nemáme na to nejaký jednoznačný názor v rámci týmu, ako my vám tu teraz nikto z nás vám nepovie, čo to je byť proste presne mužom nejakú definíciu, každý máme nejakú tú svoju. A tak spoločne si ideme tou svojou cestou a sa v tom bavíme aj s vami a medzi sebou a hľadáme. Takže pre mňa toto je taký proces ešte stále. Neříkáme tady klukům, tohle přesně musíte dělat, aby se z vás stali muži. My dáváme jako různý podněty a říkáme, takhle to funguje mně, takhle to funguje jemu, jo? Vnímejte, co to dělá s váma, ale neříkáme jim, tohle přesně dělej a pak budeš správný muž. My na to jako nemáme recept, my to jako hledáme a vlastně i ty debaty s těma klukama nám pomáhají v tom našem rozvoji. Občianku dostaneš, keď máš 15 a v 18 si plnoletý a máš právnu zodpovednosť, ale to nie je spojené s ničím iným ako s vekom. Aj, keď nie si úplne že nesvojprávny, tak v zásade môže byť akýkoľvek hovado, ale tie práva dostaneš. A to je ale málo. Aj. Každý z vás máte tátu, nebo aspoň jste ho někde potkal, nebo aspoň vás minimálně splodil. Jo? A nějaký chlapy okolo sebe máte. Tak který z těch chlapů, který okolo sebe máte, je muž? Co to vlastně pro vás to mužství znamená? Dneska u oběda bude obří velká debata. Tak teď máte nazbíráno. Nie všetko, čo podvedomé je správne. Být mužom, tak být cieľavedomý, vědět, čo chceš, kam chceš a čo máš robiť k tomu, aby si to dosiahol. Být odpovědný, umět se rozhodnout. Tak byť mužom je pre mňa ísť si za svojím. Nebojit sa povedať, že nie. Vedieť
spraviť správne rozhodnutie. Umět se o sebe postarat a když bude chtít mít svou rodinu, aby se uměl postarat o svou rodinu, o své děti. Já nevím, tak když muž uzná svoji jakože porážku, anebo prostě svoji chybu, anebo když si prostě muž náhodou udělá dítě, tak aby prostě se do něj dokázal postarat, prostě říct, že už jsem prostě zodpovědný o to dítě a naučit se o něj starat, aby jdu dobré. To je vše. Takže dáme si rugbíčko, aby bylo pořádný rugby, tak je potřeba se naučit haku. Jo? A začne se zpívat Jsem země, jsem země, jsem vítr, jsem vítr. Oheň, jsem voda, jsem voda. Ne, to je špatná strana. Tohle je sport gentlemanů, chlapi. Preto s nimi sa o tých veciach vlastne rozprávame, hej? Že nejaké názory máme, nejaké skúsenosti, radi sa s nimi podelíme, ale netvrdíme, že toto je jedine, tak to máš mať ty. Keď ti to rezonuje, dáva ti to zmysel, tak sa kľudne inšpiruj. A keď to chceš inak, tak si chod svojou cestou. Ale buď si vedomý, že čo je to za cestu a vedomý, čo prináša a čo neprináša. Největší ovofok, ohniště. Súčasťou každej kultúry bola v rámci prerodu chlapcov muža nejaká výzva. A my keď sme hľadali výzvu, tak sme sa inšpirovali Vision Questom a prispôsobili sme ho na dnešnú dobu. A ten princíp tej výzvy je v tom, že chalani trávia 2 dní sami v lese, bez jedla, väčšina je bez vody a majú plnú pozornosť na seba. Idú si hľadať odpoveď na otázku, ktorú si sami stanovia, ktorá je pre nich v tomto období života dôležitá. A nemajú nič, čo by im bralo pozornosť, to, čo majú so sebou bežne. Nemajú telefón, nemajú hodinky, nemajú si čo čítať, nemajú si im dokonca ako zapisovať. A je to práve preto, aby mali ten priestor ísť hĺbšie dovnútra, do seba k podstate. A to, čo častokrát objavia, je potom veľmi hlboké. Mé hlavní otázka na Vision Quest je, jakou hodnotu má moje osoba. Přemýšlet o své rodině a proč mám takový vztah s rodiči, jaký mám. A další otázka je, jaká je budoucnost mě a mé bývalé přítelkyně, protože sám to nemám v hlavě ještě úplně uspořádaný. Jak se zbavit, překonat nebo ovládnout svůj strach. Kdo som a že čo je môj dôvod, čo chcem spraviť v živote. Čo som ochotný urobiť, aby som v živote dosiahol to, čo chcem. Kdo vlastně jsem a kam v životě směřuji. A má druhá otázka je, jak být sám sebou. Tak proč tu jsem a v co věřím? Takže kde sa ti to? Tuto. Jedna je na zajtra ráno, druhá je na večer a tretia je na ďalší deň ráno. To znamená, že keď máte niekde miesto, tak je ty máš tu a zavesíš hore na konár ráno, tak ja vieme, že ste v pohode. A že vás nemusíme vyrušovať. Zároveň keď viem, že vy si modrá, takže chcete, aby sme určite prišli. Pak jsem přemýšlel o sobě, co si dělal za 5 let a zmyslel jsem si takhle, že prostě, když jsem v děcáku a mám možnost si udělat miliarda škol,
a nemusím odejít hned v 18, tak toho využiju naplno. Že pokusím udělat střední školu, pokusím si udělat vyučák. Pak jsem přemýšlel něco o sobě, že když mám malýho bráchu, kterému jsou 4 roky, a vím, že mamka nás má ráda, ale vím, že neumí s financema, takže bych jí chtěl pomoct, že bych si vzal bráchu sobě. Když prostě udělám si, užiju se prostě když budu být odcestováno a všechno, tak se prostě si bráchu sobě, aby nevyrůstal v děcáku, ale aby vyrůstal u mě nebo u mamky při nejhorší, když budu jako na těch cestách. Tak som sa sústredil na to, že nájsť nejaké veci také vnútorné, že nebudem hľadať tú svoju hodnotu v iných ľuďoch alebo v uznaní iných ľudí. Mám zo pár nápadov, že napríklad vidím svoju hodnotu v tom, že proste viem sa odvážiť, viem proste byť odvážny a otvoriť sa ľuďom a tiež im dôverovať. Tiež viem byť k sebe úprimný a že sa sám o seba starám. Jaká je pro mě nejdůležitější, je ta moje rodina. A než jakoby si udělám svou rodinu, tak asi odpustit svým tátovi, co všechno udělal takhle. A i když to asi teď pro mě bude strašně těžký. No. Jakoby jsem k ničemu nějak zvlášť nedošel. Ten Vision Quest celkově pro mě nebyl jakoby až tak těžký, že mi to prošlo vlastně jít takhle, jako tohle to dělám, tohle je můj život. Já prostě jsem sám a ležím na posteli, akorát mám třeba nějaký, jako můžu si číst nebo něco takového, jo, vlastně tohle je můj život. Kluci ještě doteďka nevědí, a věříme, že to nevědí, že dorazíte. Tak pro ně to bude jako lehký šok a přijdou na 1 hodinu a v 1 hodinu se tady otevřou vrata a vy vylezete a oni budou koukat a že si budou myslet, že to je nějaký kompars. Jako, a pak budou říkat, to je jako táta, mami a teď jako... Je tu pro vás prostor pro každého samotného zkusit ty kilometry zvládnout sám. S tím, že překonám sám sebe. Vychází to zhruba na půlmaraton, což je vzdálenost, kterou by člověk bez tréninku měl být schopný zvládnout. Na to, aby v tom vývojovom štádiu to dozrievanie mohol ten syn, ten chlapec urobiť ten krok k mužovi, tak musia urobiť aj tí rodičia ten krok ďalej a uvoľniť miesto. Že oni ho nesmú držať stále ako toho svojho synáčika, môj chlapec, to je ten, budem sa o ňo starať, neviem čo, ale že potrebujú aj oni urobiť ten krok s ním, aby on mohol vlastne sa posunúť a dozrieť a prevziať zodpovednosť. A vlastne sa aj od nich odtrhnúť a osamostatniť, aby sa k ním potom neskôr mohol vrátiť, ale už ako samostatný, zrelý a nezávislý. Prosím vás, až přestaneme bubnovat, tak otevřete. Čau, taky. Tam vzadu. A potom jsme měli konec? Ten rituál je dôležitý pre obe strany. A pre tých chalanov je to veľa o tom, že tí rodičia sú ochotní prísť. Že prídu, že vnímajú, že sa deje nejaká zmena a že ich v tom podporujú. A aj keď im to možno neúplne ide, ako by si predstavovali, tak ale sú tam a sú ich podporou a oporou. A pre tých rodičov je to zase dôležité v tom sa zastaviť a uvedomiť si, že áno, deje sa nejaká zmena. Ten syn dozrieva v muža a
a možno potrebuje viacej slobody a s tým musí ísť aj nejaká zodpovednosť. Možno musíme začať nejaké veci robiť inak. A je to veľmi dôležité pre mami, aby si uvedomili, že už je čas. Už je čas pustiť ho z toho hniezda a nechať ho odísť a pomaly sa od neho odpútať, pretože keď ho necháme ísť, tak on nikdy nedozrie. A toto je tam vlastne silný moment, že sa to deje a je to potrebné a nevyhnutné. Môže sa to udiať veľmi ako pekne, vedomé a citlivo. Ty vaše ženy, co tady teď stojí, byly dřív úplně jako pro vás tak přitažliví, že se nedalo odolat. A kdo dělá první krok? Muž. Kteří muži jsou nedočkaví, ale je to správný. Tak teď si to všímejte, protože jste to možná dlouho neviděli. To si to představujte. Ale váš táta a vaše máma se do sebe v nějakou chvíli zahleděli a byla veliká láska. A velmi tam proudilo něco, co bylo tak silný, že byli spolu. Možná spolu byli jenom chvíli, možná se u toho hádali, možná, že se milovali dlouze a dlouho, ale výsledek stojí vedle vás, to jste vy. Užijte si to. Teď jste možná větší než vaše maminka. Vejškově. Možná už jste se nevolíhali, že zpívali fakt dlouho. Užijte si to poňuchňání. Tak najednou se víc a víc do vašeho života začne dostávat něco, co není zase až tak voňavý. Trošku to škrábe, možná to trošku smrdí. Někdy je to spocený a je to trošku drsný. A vy zjistíte, že vás to vlastně začne trošku zajímat. A teď přijde moment. Chlapi, dejme tomu čas. A stane se to, že vy, jako muži, budoucí, mladí, se vydáváte na cestu ke svým tátům. Ale co může nastat? Vám se vůbec nechce, protože u maminky je měkoučko, heboučko, teplíčko. Tak vyzkoušíme. Naňuchnějte si tu maminku. Obejměte ji. Teď si představte, ještě se všijte do toho, jak je tam hezky. A jak je tam hezky, jak je to fakt příjemný. A najednou maminka vám řekne, hele, synku, to je tvůj otec, běž za ním. Tam je tvoje místo. A vy budete říkat, ale já nechci. A nebude se vám chtít. A nebudete se chtít pustit té maminky. A ta maminka vás začne vyhazovat. Běž, tam je tvoje místo. Pořádně do něj strčte. Stop. Teď si vyzkoušíme ten opak. To znamená, vy cítíte, že tam je vaše místo. Že tam byste chtěli jít. Ale maminka vás nechce pustit. A maminka bude postupně zvyšovat držení a vy budete postupně zvyšovat, a pozor, maminky se nebijou. Odchází od maminky, chtěl bych, ale maminka mě nechce pustit. Tak jak? Ale pěkný, že jo?
Takže udělejte to tak, jak je potřeba. Možná vás maminka bude držet o trošku díl, možná vy budete tam stát u maminky a ona vás bude muset nakonec jako trošku říct, už běž. Jo, možná, že si řeknete, nastal čas, oba dva si to řeknete a odejdete. Děkuji ti. Máme sklep a vedle kolář. Maminka je možná trošku smutno, ale nebojte se. Oni, když to dobře dokážou, tak se brzo vrátí a můžou k vám přicházet s tou láskou a ne s tou závislostí. Chlapi, před váma stojí váš táta. Podíváte se na něj a může se stát, že ten váš táta není úplně takový táta, jakýho byste si představovali. Možná, že to není ten vzor, kterýho bych chtěl mít. Možná bych si dokázal představit, že se o mě třeba víc stará, nebo je třeba víc ve své síle, nebo není takový podpantoflák, nebo nechodí tak často do hospody. Nějaký jiný, než bych chtěl, aby byl. Ale on takový je. Představte si, že za vaším tátou stojí táta vašeho táty. To znamená váš děda. Ještě sourozence, že tam máte nějaký strejdy. A je to pořád vaše rodová linie. Zkuste si představit za vašima dědama jejich otce, jestli je vůbec znáte. A kdybyste dokázali dohlídnout, tak tady stojí celý les plný chlapů. A to všechno jsou chlapi, kteří patří do vašeho rodu. Možná je vůbec neznáte, nevíte, co dělat. Vaši tátové možná nedělali to, co byste chtěli, aby dělali. Možná nejsou takový, jaký byste chtěli, aby byli. Ale dělali to nejlepší, co v životě uměli. Možná dělali chyby. Ale mají právo na to, aby dělali chyby. Stejně tak, jako vy máte právo na to, abyste dělali v budoucnu taky svoje chyby. Váš táta, a zase si představte celou tu rodovou linii, jeho táta, jeho děda, jeho praděda, to byli chlapi, kteří přežili. Přežili války, přežili hladomory, přežili komunismus, přežili spoustu věcí, které ani už nepamatujeme, že byly. Ale kdyby nedělali to, co dělali, kdyby nebyli tak silní, jak byli, tak byste vy nežili. Děkuji za dar života. Děkujeme za dar života. Děkuji za dar života. Ty chlapi, kteří za váma stojí, se teď opřít můžete. Vašim mamkám, nebo tomu ženskému rodu, ještě nikdo z těch chlapů za váma neudělal. Takže můžete být první. Může se stát, že to je běžná věc. Ale může se stát, že uděláte teď práci za všechny chlapy za váma. Podívejte se jim do očí a řekněte jim. Přijímám tě a Přijímám tě a respektuji tě. Pak všechny ty dny a hodiny a měsíce, které strávili tím, že vás opečovávali, že vám vlastně zuby, jste měli prdíky, kolik plínek přebalili.
kolik kašiček navařili, kolik bebíček pofoukali. A vaši tátové potřebují vám předat něco, co mají jenom oni, co umějí jenom oni. Tak ukažte jim, jestli umíte hrát na ty hudební nástroje. Předejte si to. Pokud jste nepředali tátové, tatínci, tak předejte. Jestli to synkové hrajou špatně, tak je můžete lehce opravit. Ale myslím si, že vidíte, že to je dovednost, kterou zvládnou i oni. A zvládnou ji možná ještě líp než vy, protože někteří mají hudební sluch, někteří mají rytmus a umí to skvěle. Mají spoustu energie a síly. Ženy, jak se na ně kouká? Slyšeli jste zdechnutí? To přesně je ono. Ďalej už je to na tých rodinách. My ich aj pozývame k tomu, že tento rituál alebo príležitosť nejaké veci následne doma prenastaviť, to ako to majú, ako spoločne fungujú a možno to urobiť trochu viac partnersky a dospelo. Až mamka přijde 17. takže ji pořádně obejmu, protože jsem nikdy dlouho neobejmu, asi pomůžu rok. Že ji pořádně obejmu a řeknu jí, že ji mám rád a že si ji prostě vážím, jaká je i taková. Pořádně ji prostě obejmu. Zlepším můj vztah s otcem a s matkou, začnu se s nimi více bavit, zajímat se o jejich pocity a takto. Budu s nimi trávit víc času. Třetí můj závazek je domluvím si schůzku s mou bývalou přítelkyní a pokud bude chtít, tak s ní dořeším náš nedořešený vztah. Chci urovnat vztahy s rodinou, nevyčítat třeba tátovi a mámě, že když jsem byl malý, že se o mě nedokázali postarat a takhle, ale že spíš děkovat, že si mě teď třeba berou domů a takhle. Můj první závazek teda je, že jsem chtěl více číst, protože poslední dobou jsem teda nějak neměl čas nebo neměl chuť na čtení, tak teda 2krát týdně uvařit oběd, mě a mamce. Každý týden napsat jednu povídku. Těch 30 dní teď, který jsem strávil tím, že jsem byl produktivní a neflákal jsem se tak, jak bych se normálně flákal, tak tady z těch 30 dní bych se určitě flákal, kdybych na to transition nejel. To je jedna důležitá věc. Taky jsem se s tátou, zlepšil se mi vztah hodně velkým způsobem a změnil se mi mindset hodně velkým způsobem z takového nedospělého na trochu míň nedospělého. Takže trochu víc dospělého. Mě to naučilo jako zodpovědnosti, být zodpovědný sám za sebe, přiznat si své chyby a vlastně prostě postavit se za to svoje, ale hlavně jako říkám tu zodpovědnost, protože dřív jsem prostě na ty věci jako vůbec jako nemyslel. Za prostě 2 týdny jsem se naučil to, co jsem se třeba nenaučil za 10 let. Cítím se vyspělejší. No, že předtím jsem byl takový jako soběstačný, trochu zodpovědný, ale pořád jsem byl takový to víc dítě. Teď už jsem víc jako dětinský, že jako si chci hrát pořád, ale vím, že potřebuji přebrat tu zodpovědnost. Jak jsem se třeba naučil, že nejdřív tu hodnotu těm věcem, co dělám, musím dát já a potom ji až můžu dát i ostatní. Že člověk, když vidí něco, co hodnotu nemá, tak to nepochválí, že jo? Protože to ani nenapadne. A když tu hodnotu tomu dám já, ten první impuls, tak ty lidi na to nějak slyšejí. No, niektoré z tých spomínaných záväzkov chalani plnili priebežne medzi prvou a druhou časťou. A na niektoré z nich prišlo, až keď sme sa znovu stretli a tam mali ukázať, ako sa im to podarilo. Okolo hodinu a už.
difference between us is you would cover her in a bit of gold, I'll give her golden shower. In my full power, I can really go far. You think sour, I'm mentally a porn star. Ja som to v podstate chcel spraviť tak, že ako keby dve rôzne časti mňa sa navzájom urážajú. A vlastne tam som dal, že stop fantasizing, you never had one so hard, že prestaň proste si vymýšľať, že nikdy si nemal babu, ktorá bola taká proste krásna, a potom, že namiesto toho som si istý, že použili teraz tvoj dick, ale to byla dick pic, aby nazvali Microsoft. Je to inspirovaný tou přednáškou o urologii a tak? Mike Hastings was a seasoned urologist, and he had handled 100 cases of bloated balls and decaying foreskins, and he remained undisturbed. His self-control was a point of pride to him, but he couldn't help feeling a little uneasy about the next appointment. It must be the pills, he thought. A necessary evil. Every doctor had to sleep well. Že keď sa s niektorými sme sa stretli a tak sa bavíme, že kam ich to posunulo po roku, po dvoch, tak niekedy je to o tom, že napríklad zmenili prostredie, v ktorom boli, pretože bolo pre nich treba málo inšpirujúce a motivujúce a chceli sa stretávať s ľuďmi, ktorých budú posúvať ďalej. A vymenili treba partiu kamarátov, s ktorou trávili čas. A otvárali témy a rozhovory, o ktorých sa predtým nikdy nebavili v partii medzi sebou. Hlavně teda s prarodičema, to jsem předtím se prostě vydal jenom, když byla nějaká rodinná sešlost, ale teď vlastně se scházíme i jako jen tak, že zrovna teď třeba jsem pozval, příští týden bude babička u mě doma, jsem pozval na oběd, takže se vídáme častějc, než to bylo dřív, a myslím si, že si těch chvil jakoby vážíme obou straně víc než předtím. Byl jsem prostě najednou takový jiný přístup k lidem, jak k rodině, tak ke kamarádům. Zjistil jsem, že chci být vlastně jakože víc sám sebou a ne někým jiným, ne někým, kterým po mě chtějí být kamarádi nebo tak. Takže s hodně lidma jsem se přestal bavit, ale vůbec to neberou nějak zle, beru to prostě jako pozitivum pro mě, protože proč ztrácet čas s někým, kdo tě v životě neposouvá dál. A to je asi taková největší změna, že snažím se být sám sebou a tím být šťastný a každý den na sobě pracovat jen jak to jde. Takže se snažím momentálně jako nějak prohlubovat své vztahy, ať už to jsou jako rodiče anebo kamarádi, a dostávat se při komunikaci s nimi víc do hloubky a nebavit se jenom o počasí. A momentálně po dlouhé době mám pocit, že momentálně ovládám svůj život. Mám taký pocit, že som poriadnejší, ako som bol predtým. Že keď som mal niečo spraviť, poslal nejaký e-mail, tak už mi to netrvá 2 týždně, ale len týždeň. Nějaké důležité telefonáty, když jsem měl dělat, tak předtím je to trvalo teda nějaké 3 dny, než jsem se na ten telefonát vůbec připravil. A teď tam teda prostě zavolám. Teď jsem si prostě našel koníček, fotbal, prostě už tréninky, rok jsem si našel si klub, vykašel jsem se na ten starý, že jsem si prostě novej a začal jsem prostě o ten klub makat a prostě jsem se začal vážit. Chodím i prostě sám občas i běhat, chodím prostě už nepoužívám městskou dopravu, prostě chodím pěšky. Budu plnit ty své závazky nový, i když mi budou nepříjemný, protože jakoby to chce vůli
ode mě, kterou jsem moc neměl. A přijde mi, že dělat věci, když jsou pro mě nepříjemný, je správný. A jako je to součást mužství pro mě. Chci být prostě ten, který vezme plnou odpovědnost za svůj život a za sebe. Ale nájdete si jedno slovo, ktoré bude symbolizovať alebo vyjadrovať to niečo, čo to presahuje. Môže to byť slovo výdrž. Ja som mal minulý rok výdrž a pre mňa to znamenalo, že tie ciele, ktoré si stanovím, tak na to budem potrebovať výdrž, aby som to dosiahol. A to bolo pre mňa to kľúčové slovo. Takže vy za tým môžete mať nejakú svoju historku, ale je dobre to mať pod jedným slovom, aby to bola nejaká komplikovaná veta, ktorú teraz budem pol hodinu kričať, než tam urobím ten krok, hej. Tak teraz som urobil nejaký kus cesty, niečo som si vyskúšal, mám nejaké nové návyky a čo teda ďalej. A s tým sa spája zase nejaký ďalší vedomý krok, čo bude po tom víkende a ďalej, kde už my nemáme nejaký termín, že sa znovu stretneme a že to viac ako na nich. Tak aby to pomenovali, aby si s tým zámerom išli, aby si ho podporili nejakým silným zážitkom. Listen. When you feel like quitting, remember, tough times create strong men. So keep at it till you drop. Everybody and their lives moving 9 to 5, having fun as little kids. Schools in, why'd you cry? Oh, you managed studies to decades, boring jobs as high. Making money while stakes rise, you were about to die. Couldn't possibly happen. Who made you profit? Corpos who own your soul make money off it. Too bad you don't know what in life's really vital. Yeah, should take good fun with own hands, stop standing idle. Fucking statue, your new title. Can make new waves ground entitled. Hoes man, stop acting suicidal. No friends still can be their idol. Only you have the right to say you're not the man. But if you're thinking with full bladder, you'll never understand. Keep moving through the pain, your friends help keep you sane. Until turning insanely powerful your brains be. Think hard for the ladies, nuts like I'm crazy. She drains me. Get it? No matter the situation, tell him what you think. I would rather stay a virgin than be caught a simp. Difference between us is you would cover her in a bit of gold. I'll give her gold in the shower. In my full power, I truly go far. You bullies think sour, I'm mentally a porn star. That's because my mind is always ready to go. Your flow is so flawed, your whole goes slow to doing shit your way. I don't even know what to say. My own thoughts can make me go cray. Nothing ever goes quite my way, but I know that I'll be okay. Well, I guess all that's left to say is that the torture is over. But I will be back. Peace.